Fano, potřebovali vybrat karton speciálního vína do soutěže, to si vypijeme. Máš tam něco? Myslím si, že tam bylo ještě pár posledních hlavíky večerovej koho. Ale nevím to jistě, tak si to pojďme radši uvědět. Co tady děláš? Neměl být náhodou ve Vinohradě? A čistil jsem kmínky, bylo tam horko, tak jsem si dal pohár, kladil jsem. Nevadí, tak to pojďme ochutnat, zrovna víno, které vybíráme do soutěže. Kilo je červený kohout. Tužba. Barva krásná. Červený kohout. Frankovka, rulánské modré. Luxus. Chutná jak mladé. Krásně nazrálé. A právě vy můžete vyhrát tohoto limitovaného vína z vina, co jsi koupil. Celý karton v soutěži, to si vypijeme. Tak soutěžte.